Prosíme všechny jmenované jezdce, aby se urychleně dostavili na kolbiště, aby jsme nezdržovali program závodů. V dalších soutěžích je ještě hodně startujících, aby jsme to všechno dneska dobře stihli. K dekorování má být připraveno 11 dvojic. Soutěž číslo 1, soutěž ve skoku stupně M, oddělení B, slavnostní dekorování. V soutěži zvítězila Dagmar Neumannová, kůň Monte Cristo, jezdecká společnost Stěnice. Dekoruje ředitelka závodů Klára Odstářová a u dekorování je přítomen zástupce společnosti Chata Zbyněk Doležal. Za prvé místo jezdkyně obdrží věcnou cenu, což je sendvičovač Chata v ceně 999 korun. Druhé místo svým výkonem získala Barbora Ladrová, kůň Sabra, jezdecké sdružení Via Lisa nad Labem. Tato jezdkyně obdrží osobní váhu Chata v ceně 499 korun. Dekoruje rozhodčí, členka sboru rozhodčích Magdaléna Formandlová a opět je přítomen zástupce firmy pan Zbyněk Doležal. Třetí místo patří Kristýně Janatové, startovala s koněm Gerona v barvách jezdeckého klubu jezdecké společnosti ARS České Budějovice. Tato jezdkyně obdrží jako věcnou cenu filtrační konvici Chata. Čtvrté místo patří jezdkyni Kateřině Zůnové, ta reprezentovala jezdecký klub Stará Boleslav v sedle koně Sagarmon. Páté místo získal Josef Houdek, kůň Lens 1, jezdecká společnost Jožánek. Na šesté příčce bude dekorována Miroslava Brodská, která reprezentovala jezdeckou společnost Hubert Přítoky a sedlala k listnu Korsárku. Dekoruje hlavní rozhodčí inženýr Jiří Gottwald. Pro flot za 7. pořadí si přijede Michaela Posltová, kůň Vicky 1, jezdecký klub jezdecké společnosti Stěnice. Osmé pořadí Milada Pokorná, jezdecký klub Delta, kůň Vanda 13.
9. místo získala Lucie Králová, kůň Sally 7, jezdecký klub Triga Odolena Voda. Desáté místo Věra Vejdovcová, Cipísek 3, jezdecký klub Koloděje. To tam pěkné. A poslední z bezchybných dvojic na 11. místě Iveta Neuderflová, kůň Gap, stáj Václav Kolín. To bylo dekorování 11 úspěšných dvojic v oddělení B první soutěže ve skoku stupně ZM a bohatý potlesk přítomných diváků je odmění při čestném kole, které povede Dagmar Neumannová v sedle koně Monte Cristo. V soutěži ZM oddělení B zvítězila Dagmar Neumannová, kůň Monte Cristo. Dále se umístili Barbora Ladrová, Kristýna Janatová, Kateřina Zůnová, Josef Houdek, Miroslava Brodská, Michaela Kosotová, Milada Pokorná, Lucie Králová, Věra Vejdovcová a Iveta Neudorflová. Gratulujeme vítězi a všem umístěným, přejeme jim úspěchy při jejich příštích startech, nejen na těchto závodech, ale i v celé sezóně 2012. Předpokládám, že technický personál má připraven parkour pro další soutěž, což bude soutěž ve skoku stupně Z. A tímto je parkour otevřen k prohlídce.